Ahoj kamarádi, já vás srdečně vítám u videa plného tipů na dárky nejen pro zahradníky. Protože tenhle ten rok mám několik spoluprací, jak na Instagramu, tak i na YouTube, tak díky tomu mám také slevové kódy, které můžete využít na nákup svých dárků. V první části videa vám nejprve jenom vyjmenuju, o jaké dárky se jedná a jakou slevu můžete získat a pokud vás něco zaujme, tak ve druhé části se potom na ně podíváme trošičku podrobněji. Všechny odkazy a kódy najdete samozřejmě také v popisku pod videem. Mám pro vás také připravenou zatím největší soutěž, kterou jsem na svém kanále udělala. Je to takové mé poděkování za vaši přízeň během celého roku a vlastně i během let minulých. Budeme soutěžit o 3 velké balíčky, takže si můžete udělat pro sebe také předčasného Ježíška. A pokud by vás zajímalo, jak se zapojit do soutěže, tak všechno najdete na konci tohohle toho videa. Prvním tipem je kvalitní nářadí od firmy Poporostem a získáte 10% slevu s kódem Zahrada pro radost. A protože jsem byla velmi spokojená, tak jsem si ještě přiobjednala další nářadí a to rozbalím později ve videu. Dalším tipem jsou hry od Alby s 25% slevou. Pokud zadáte kód naše zahrada 15, tak se to sčítá ještě s 10% slevou na e-shopu. Dále tu mám přírodní hnojivo Hnojík a spoustu dalších doplňků, které můžete k němu také pořídit, se slevou 30% s kódem zahrada pro radost. Teď tu mám něco velmi osobního a to jsou knížky, které napsal můj manžel. Jsou to velmi vtipné knížky, nabité humorem od začátku až do konce. Je tu první díl Sám mezi ženami kohout, druhý díl Sám mezi ženami kohoutí zápas. A už ten název napovídá, že je to příběh o muži, který je prostě obklopený samými ženami a vzniká tam spousta různých vtipných historek a scének. Knížky mají na internetu skvělé hodnocení, můžete se na to podívat a pokud si od nás zakoupíte minimálně 2 kousky téhle z té knížky, třeba první a druhý díl, tak budete mít poštovné zdarma. Teď tu mám skvělého pomocníka a to je bezdrátový mixér Vervo, který můžete použít nejen ve vaší kuchyni nebo třeba v zahradní kuchyni, ale také na cesty, protože se nabíjí jednoduše tímhle s tím kabílkem a nemá zásuvku. A na jedno nabití vydrží opravdu velmi dlouho. A se slevou Zahrada 20 získáte slevu 20% a pokud si koupíte výhodné balení 2 kusů, tak máte dopravu zdarma nad 1300 a zároveň 37% slevu. Tak tohle je nerozbitná lopatka a tohle je takový mini rýč a mohli jste je vidět během celého roku, jak jsem je používala na své zahradě. A tím, že jsem je používala celý půl rok, tak můžu říct z vlastní zkušenosti, že drží. Jak můžete vidět, tak opravdu je to pevně a kvalitně spojené. Právě z toho důvodu jsem si také přiobjednala ještě další. Je to tedy z e-shopu poporostem.cz a pokud byste chtěli získat slevový kód 10%, tak stačí zadat Zahrada pro radost. A já jdu rozbalovat. Jak můžete vidět, tak je to kvalitně zabalené. Takhle přidělané, aby se to neponičilo. A jsou to takovéhle krásné krábě kovové. Je to také od stejné firmy, Devit. A jsou hodně těžké teda na první omak, takže je vidět, že jsou prostě parádní. Také od firmy Devit takovéhle hrabičky. Ty využívám hojně hlavně ve skleníku. Když pleju, tak se krásně vejdou, protože jsou úzké. A ještě tu mám dvě takováhle malá balení přírodního hnojiva na stromy a ovocné keře. A tohle, co jsem objednala pro Verču, je to takové menší nářadí pro děti, mají tam různé druhy. A je takhle oboustranná motička. A je to takováhle oboustranná motička, aby mi mohla taky trošku pomáhat. Je to tady z té série Devit Junior. Protože jsme velcí deskoví hráči, tak tady můžete vidět část naší sbírky her od Alby. A kromě těchto her jsem hrála ještě různé únikovky, které vypadají například takto. Tyto hry se dají hrát pouze jednou a mohu doporučit nejvíce, se mi líbily třeba tyto dvě hry. A tyhle ty hry, které mám tady u sebe teď já, tak ty se dají hrát samozřejmě neustále. Co se týče cestování, tak vám můžu určitě doporučit tuhle tu malou karetní hru, která se dá vzít všude sebou a je pro děti už od 8 let. A samozřejmě také pro hravé dospěláky. Na Silvestra můžu doporučit tuhle tu hru Party Alias. Je tam několik úkolů, které můžete plnit. Je to něco jako aktivity, ale na druhou stranu mi přijde tahle hra mnohem propracovanější a lepší. A všimla jsem si, že už existují i další odnože téhle hry, také s názvem Party. Co se týče logických her, tak tady například Ubongo, které má 2 úrovně obtížnosti
a můžete spolu soutěžit opět s dětmi i dospěláky. Je to hra opět vhodná přibližně od 8 let věku a jedná se o to, že tam skládáte takovéhle tvary do předpřipraveného plánku v co nejkratším čase. Hru, kterou nade všechno miluju a zbožňuju, je Karak. Je to česká hra a je to jedna z nejprodávanějších her, které u nás můžete sehnat. Tahle ta hra vyšla už docela dávno, my už ji máme roky. A i když je hra vhodná až od 8 let, tak my jsme to s Verunkou hráli přibližně od 6 let. Když tím dospělák trošku pomůže, tak to děti zvládnou i mladší. A jde čistě o to, že stavíte chodby hradu, objevujete příšery, bojujete s nimi a děti to mají moc rádi, jsou tam různí hrdinové. Potom jsme si přikoupili ještě rozšíření této hry, Karak Regent, kde máte nové postavy, vstupuje do hry také pan Karaku, takže nová zápletka, nové řešení problémů. A je to už malinko těžší. A je to pro trošku starší děti. A letos vyšla novinka a to je Karak 2. My jsme ho už hráli v létě několikrát. Tady je to už pro starší děti, je to od 10 let, protože tam už začíná nastupovat i takové vycvičování armády, bojování s nestvůrami je trošičku řešené jinak. Ale samozřejmě tenhle ten Karak 2 můžete hrát i bez toho, aniž byste znali první díl nebo rozšíření. Protože ten systém hry je trošičku jiný než u té jedničky a společně s tím rozšířením. Ale když máte všechny tyhle části, tak to můžete střídat jako my a budete se bavit celé hodiny. A potom tady mám ještě jednu hru, která je taková spíše zábavná do party třeba i s dospěláků, i s dětmi, když jedete třeba někam s dětmi nebo třeba na Silvestra, který trávíte s dětmi. Je to hra, která je psaná od 12 let, ale rozhodně to zvládnou i děti mladší, protože se tam jedná o to, že dáte doprostřed stolu obrázek s nějakým vtipným výrazem a snažíte se najít v textech nějaký vtipný popis toho obrázku, který by se k tomu nejlépe hodil a za každé kole je vždycky nějaký rozhodčí, který potom vyhodnotí, která ta odpověď byla nejvtipnější a kdo má nejvíce těch kartiček, vyhrál. A čím více lidí, tím lépe. Na e-shopu www.alby.cz máte automaticky 10% slevu a pokud k tomu přidáte ještě kód našezahrada15, tak získáte celkem 25% slevu a to na všechny deskové hry, které tam najdete. Pokud jste v letošním roce sledovali poctivě můj kanál, tak jste určitě zaregistrovali, že jsem hodně mluvila o hnojíku, což je přírodní hnojivo, které používám na své rostliny už druhým rokem a jsem s ním maximálně spokojená. Dá se totiž použít úplně na všechno a úplně jednoduše. Kdy stačí k většině rostlin nasypat pouze malinké množství a tím vaše práce končí. Podrobně jsem samozřejmě o hnojíku mluvila ve svých videích, takže se na to můžete podívat na mém kanále. Kromě hnojíku jsem také mluvila o svlečkách, což je svléknutá kůže moučných červů, která působí skvěle jako prevence, ale i v boji se škůdci. A to se škůdci, jako jsou puklice, mšice a další. Já jsem to zkoušela třeba na puklice na hodně zanedbaném citrusu mého kamaráda a na to video se také můžete podívat. Kromě toho jste také mohli zaregistrovat tenhle ten výrobek a to je dokonalý vápník, kdy stačí například krajčatům a paprikám přisypat pouze pár kuliček za sezónu a zabráníte tím nedostatku vápníku u těchto plodů. A opět se jedná o velmi jednoduchý a rychlý způsob a tohleto balení vám vydrží strašně dlouho, protože stačí opravdu pár kuliček jedné rostlině. Mám tu také dvě novinky a to je dokonalá zeminka, která je vlastně vulkanickou horninou, kterou můžete vylepšit kvalitu půdy, zbavuje půdu nějakých toxických látek, které by se v ní mohly vyskytovat a zároveň tu půdu mineralizuje a neutralizuje její pH. Tohle je vhodné zapravovat například na podzim, takže právě teď. A pak tu mám ještě dokonalý lignohumát, což je vlastně přírodní stimulátor, kdy si můžete namíchat jednoduše zálivku a potom vylepšovat opět kvalitu svých rostlin. Abyste mohli využít slevu 30% na tyhle ty výrobky, musíte se prokliknout odkazem pod videem a když nakoupíte, tak potom na konci musíte zadat kód Zahrada pro radost. Nově se můj slevový kód už nesčítá z akcí od hnojíku, takže můžete i sledovat, jestli zrovna neplatí nějaká akce, která je třeba ještě výhodnější než těchto 30%. A kromě těchto těch přípravků na zahradu najdete na hnojíku také špajzík, kde se můžete podívat na již hotové výrobky nebo sušené plody, jsou tam marmelády, šťávy a tak dále. A také brzy se blíží nějaké vánoční balíčky, o kterých vás ještě budu určitě informovat ve svých videích. A jak jsem už říkala, hnojík používám 2 roky a díky tomu vám můžu ten přípravek s úplně klidným svědomím doporučit, protože prostě funguje. A funguje jak na ty škůdce, tak funguje i perfektně na tu plodovou zeleninu a ovoce. Jak už jsem říkala v úvodu, tak tohle jsou knížky, které napsal můj manžel. První díl vznikl během covidu a odehrává se především ve školském prostředí. I když to není primárně knížka samozřejmě pro učitele nebo ředitele škol, ale pro všechny muže a ženy, kteří mají rádi humor a zábavu.
protože spousta z vás se v těch knížkách určitě najde. V prvním i druhém díle prožíváme rok jednoho muže ve středním věku, který učí matematiku, bydlí doma, má dvě dcery, manželku, žije i s matkou a zároveň je ve škole obklopený samými kolegyněmi. A zoufale hledá nějakého muže do svého života. Pokud by vás zajímala ukázka z téhleté knížky, tak ji najdete v tomhletom videu. Určitě bych se podívala na ty recenze, pokud se rozmýšlíte, a tím, že tyto knížky od nás zakoupíte a nekoupíte je přes nějaké knihkupectví, tak nás podpoříte nejvíce. Knížky stačí objednat na e-mailu cestovanizasvobodou@seznam.cz a pokud si objednáte minimálně dvě knížky, jedno jestli to budou dva první díly, dva druhé díly nebo první a druhý díl, tak od nás dostanete poštovné zdarma. Moc krát děkujeme za veškerou podporu. Mixer Vervo se mi dostal do ruky před několika měsíci a používám ho přibližně jednou za týden, ať už na různé pomazánky, tekutá těsta, jako jsou třeba palačinky, lívance, nebo třeba také na různá pesta, smutíčka, nebo koktejly. Verunka třeba miluje banánový koktejl, takže ta ho používá velmi často. Už jsem měla díky tomu možnost ho opravdu vyzkoušet důkladně. Nejenom, že se krásně myje, protože se dá dobře rozšroubovat, také vám takhle hlásí vybití, takže když ho teď zašroubujeme, tak se podíváme, jak moc je nabitý. Teď je plně nabitý, svítí zeleně a potom postupně se vám tady objevují červené diody, které vám značí, že je potřeba ho dobít. Dále k němu dostanete také takovýhle spodek. Když vlastně umixujete něco, tak ho můžete rozšroubovat a zadělat víčkem. A máte to jako láhev. Je k tomu také takovéhle kožené krásné poutko, které si tam můžete přidělat tady v té zadní části a můžete to používat jako flašku. Má docela velký objem, 600 ml, což je super, protože když dělám třeba palačinky, tak to těsto dělám jenom na dvakrát nebo na třikrát. Kdyby mělo menší objem, tak by mi to trvalo mnohem déle. Jak už jsem říkala, tak tenhle ten mixer je bezdrátový, čili nepotřebuje zásuvku a můžete ho vzít kamkoliv sebou, když je nabitý. Takže je vhodný třeba jako dárek také pro nějaké rybáře, chataře, chalupáře, kteří vyrážejí na cestu a mají třeba nuznější podmínky nebo prostě omezené podmínky, co se týče elektřiny. My třeba ji využíváme také v obytné dodávce, kde se nám tenhle ten přístroj velice osvědčil. Kromě téhle bílé varianty najdete na stránkách také černou variantu, kdyby se vám líbil spíše černý přístroj, anebo můžete jako dárek koupit výhodnější balení dvou kusů, na kterou potom díky mému kódu Zahrada 20 nezískáte 20% slevu, ale dokonce 37%, protože se sčítá i s tou slevou, která tam už na ten výhodný set je. Pokud byste si ale chtěli koupit pouze jeden kus, tak můžete použít slevový kód Zahrada 20, získáte 20% slevu a při nákupu nad 1300 korun získáte také poštovné zdarma. Takže opět je to něco, co můžu z vlastní zkušenosti doporučit. Používáme ho doma velmi často, už jsem ho oskoušela, takže tam není žádná vada, závada, chyba. Vydrží dlouho nabitý, dobře se myje, takže s čistým svědomím opět můžu naplno doporučit. A ještě je tam taková maličkost, která možná pro někoho je důležitá, pro někoho není, tak je velice designově pěkně udělaný. Působí trošičku jako skleněný, i když je z kvalitního plastu, ale může se někomu líbit i třeba ten elegantní vzhled. Takže za mě určitě super dárek pro nějakou hospodyňku nebo pro někoho, kdo si rád připravuje třeba zdravé snídaně, smutíčka, ovesné kaše a další. A ještě to mám pro vás tři další tipy na dárky. Prvním z nich je tahleta knížka 2000 rad zahrádkáře, kterou používám už asi 8 let, ještě co jsem bydlela v paneláku, tak jsem ji někde sehnala nebo jsem ji dostala. A to je prostě knížka, ze které čerpám doteď. A je opravdu skvělá, takže pokud byste ji někde viděli, doporučuji, buď to si ji pořiďte pro sebe, nebo ji kupte někomu známému, protože rady, které tam jsou opravdu nad zlato. Dále bych ráda zmínila firmu Zeleko, se kterou jsem měla letos velkou spolupráci, která nabízí přírodní ekologické produkty pro vaši zahradu. Pan majitel je velice milý a pokud byste měli nějaký problém na své zahradě, určitě to s ním můžete konzultovat a věřím, že vám mile rád poradí. Testovala jsem letos spoustu těch produktů, některé mají účinek velmi podobný jako třeba jiné přípravky, ale třeba Moskit Eco, které jsem používala na komáry, mě velice mile překvapilo. Určitě se můžete podívat zpětně na několik videí na mém kanále, pokud by vás zajímalo, co třeba jsem testovala a jaký to mělo výsledek. A přírodní přípravky pro vaši zahradu vám vždycky doporučím, protože se jedná o přírodní produkty a ne chemické a příroda do přírody prostě patří. Za mě alespoň určitě.
A v neposlední řadě vám určitě doporučím e-shop obalovémateriály.cz, na který jsem nakoupila třeba dárkové vánoční tašky za pár korun, zahradnické rukavice, nádrž na vodu. A na tohleto video se určitě můžete podívat na mém kanále, kde je celé to rozbalování velké, které jsem letos udělala, co jsem si všechno pořídila. A mimo jiné tam byly taky takovéhle zavlažovací vaky, které tady mám, které se umisťují ke keřím nebo trvalkám nebo malým stromkům, abychom jim postupně dodávali vláhu. A teď už se konečně dostáváme k té slibované soutěži, o které jsem se zmínila hned na začátku. V první řadě bych vám chtěla moc poděkovat za přízeň, kterou mi dáváte od začátku, co Zahrada pro radost vznikla, že mi píšete krásné komentáře, že vám videa pomáhají, to mě těší úplně nejvíce ze všeho. A teď si chci zahrát trošičku na Ježíška zase já a za tuhletu přízeň vás odměnit. Připravila jsem pro vás 3 balíčky. V prvním balíčku jsou 2 zavlažovací vaky z obalových materiálů a 2 přírodní přípravky BMW a BTK od firmy Zeleko. Ve druhém balíčku je celoroční zápisník Chytrý zahradník, karetní hra od Alby a kniha mého manžela Sám mezi ženami Kohout, první díl. A ve třetím balíčku je velké balení hnojíku, dokonalý vápník a hraběnka. Do soutěže se zapojíte jednoduše tím, že do komentáře napíšete, o který balíček máte zájem. Můžete samozřejmě projevit zájem o všechny 3 balíčky. V tom případě napište prosím 3 komentáře. První komentář třeba hnojík, druhý komentář vaky, třetí komentář knížka. A já potom 31.10. z každé té kategorie vyberu jednoho vítěze. Tahle ta soutěž probíhá zároveň také na Instagramu, proto pokud chcete zvýšit své šance, nejenom napsáním třeba 3 komentářů, tak můžete se zapojit také tam a přidat komentář také tam. Odkaz na můj Instagram vám dám také do popisku videa. Budu ráda také za sdílení na sociální sítě, můžete tipy na dárky poslat také svým přátelům a pokud jste si sami třeba vybrali nějaký dárek a chtěli byste ho od rodiny získat, tak jim přepošlete tohleto video, ať se na něj podívají a zadají třeba ty slevové kódy. A pozor na to, většina slevových kódů, které jsem uvedla v tomhletom videu, platí také pouze do konce října. Mně už nezbývá, než vám popřát hodně štěstí v téhle velké soutěži. Pokud chcete napsat nějaký komentář i mimo tuhletu soutěž, tak samozřejmě můžete. Přeju vám krásné prožití podzimních dní. Zrovna za mnou můžete vidět, že je docela pěkné počasí, takže ať se vám pěkně ještě na zahradě pracuje, sklízí, co ještě vám příroda letos nadělila. A budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se moc krásně. Ahoj!